Ahoj, takže dneska se podíváme na hru Ridge Racer Driftopia. Je to uzavřená beta, takže... Takže se budeme zahrát. Ještě jsem tu hru nehrál, hru je poprvé, původní díl jsem taky nehrál, ale pro ty, co se do té bety nedostali, tak si myslím, že bude dobrý se udělat gameplay. No, takže se vybereme nějaký auto. Tohle je totální sračka. To je má dobrou akceleraci, no tak jo. Vzhledem k tomu, že to mají být pravděpodobně drifty, tak se akcelerace hodí. Takže jsme si vybrali auto. A o co tady jde, vůbec nevím. Jo, nějaký boostery. Why not? Ta hra až vyjde, tak to bude free to play. Takže si ji bude moct zahrát každý a zadarmo. Ale... Jde hlavně o to, jakým způsobem se ta hra bude prezentovat. Jestli to bude prostě spoustu in-game nákupů, anebo jestli to bude normální hraní. Kdyby to bylo klasický normální hraní, je to fajn. Tak jo, tak uvidíme, co tohle auto dokáže. Ručka. Ups, kde je ručka? A, tady je. OK, takže jsme do nastavení, jak se to přesně ovládá. OK. Takže boost je CTRL, Space Drift, no je to tak. Tak jo. Kvěle. Jo, je to tak, správně. Wow. Tak projedeme tady zatáčku krásně. OK. Fajn, takže hořím. Jinak hra běží na mý klasický sestavě, to znamená Core i3 Sandy Bridge 8 GB RAM a GeForce GTX 560 SE společně s Windows 8.1 betou. A běží to plynule, přestože nahrám ve Frapsu v rozlišení 1080p, takže není problém. A hra není vůbec náročná. Grafika... Grafice chybí efekty. A ovládatelnost auta chybí hře. Protože tohle je sakra těžké. Tak jo, zkusíme ještě jedno. Vrátím nebo něco. Už nejde do driftu. A proč prorazím nějaký zdi? Tlustý 30 cm a nějaký 31 cm neprorazím. OK. Tak jako... Tohleto, v tom se mám orientovat? What the fuck? To je nepřehledný. OK, takže ta hra mě zatím klame a sere. Zkouším to naposledy, pak si zkusím nějakou jinou trať. Že tohle to je nemožný. Ještě se jednou podívám na ovládání, jestli tam náhodou jsem něco nepřehlíd. Drift, kamera, menu, random song. Nic, takovou co jde. Proč je to tak těžký, nepřehledný. No, co to tam bylo? Teď se mi to něco ukázalo, že mě něco se tam označilo. A co s tím jako dělat? Okay, fajn drift, fajnový drift, se poved. Takže jdeme boostovat. A další drift. Hups, prosím, prosím. Dobrý. Projeli jsme zatáčku. Ale musím říct, že ta hra je opravdu těžká. Tu prodážím jak tank. Zatáčku. Ups, drift. Aha, tak to ani se nemusel zatáčet, no nic. Stalo se. Boost. Co se stalo? A, nějaký glitch.
Jak to, že jsem druhý? Kde je ten první? Jsi pěkně daleko teda. Já ho totiž vůbec nevidím. OK. Takže jsem druhý. Tak si dáme ještě jeden závod. OK, teď jsem dostal nějaký peníze. Se pak podíváme, co se za ně dá koupit. No, one card. Pravou kartu. No, dobrý, lepší gumy. Fajn, takže teď se podíváme, jestli tady je něco jako... Garage slots? No. Tak kde pak si máme upravit to auto, protože... No, nevadí, dáme další závod. Nic tady není na úpravu aut. Tak jsme ty... Au, aha, tady se to... Tady se to instaluje. No, celkově ta hra zvláštní. Zvláštní asi tak jako... Já nevím, co mi ta hra připomíná. Já fakt netuším. Auta drtěj stěny, široký 50 cm jak tanci. Auta zatáčej... No, zvláštně. A přehlednost a celkový level design přijde, no, zvláštní taky. A menu mi přijde ještě zvláštnější. Tím myslím jako UI. Takže rozhodně ta hra... Je to sračka. To se vážně jinak říct nedá, protože... Vy to nehrajete, vy to vidíte, může se na to zdát zajímavý. Ono to zajímavý je, ale ne, když to hrajete. Když to hrajete, tak je to deprimující, protože se to ovládání chová pokaždý jinak. A... Je to divný, je to divný. Mám z toho špatný pocit. Co tak? Skoro bych radši někomu ten kód na tu hru dal, než abych to z toho dostal. Do stranu. Podle mě jízdní model, jako takové jako ovládání auta, přijde lepší než v posledním Most Wanted. A to myslím vážně. To auto se chová trošku víc předvídavě než to Most Wanted. OK, že jsem vyhrál kvůli chybě toho i Dementa. Nebo ne? Bo to byl poslední? To byl poslední. To jsme zase druhý. Ale tak co dělá teda ten vepředu? To si mám koupit nějaký balíčky něčeho? Už mě to nutí něco kupovat, protože já jsem se snažil jezdit a přesto jsem byl prostě druhý. Tady to jsem otevřel až od levelu 2. Tak si pamatuju, jaký tady máme tratě. Takže máme 2, 4, 6. Máme 8 tratí na celou hru. No fajn, paráda. Sice je to beta, ale nevím, jestli se jich dostane víc do finální verze. Ve storu tady se budou kupovat... Tady se kupujou auta. Co to je? A tady můžete vidět ceny. Tři základní auta, vybere vám to. Samo za nějakých zhruba plus minus 25 korun. No, pak když si... No, je to docela... Co to dělá? Wow, no to ne. Takže tady máme ještě nějaký boostry. Ale myslím si, že kdyby si koupil nějaký boostry nebo něco, takže tu hru vyhraju. A bude to úplně v pohodě. Každopádně, tohle to bylo prvních pár minut v beta verzi Ridge Racer Driftopia. A nedoporučuji si stahovat finální verzi a už vůbec ne tuhle betu. Se s vámi loučím, ahoj!